Čau lidi, dneska už je můj slavný den. To prdele. Vidíte to? Já vám to ukážu zvenku. Jde to? Ale předu cvaká jako hodinky, ale problém je tohle, no, že to rezne. To je prostě problém, no. A styk. Možná dneska se s tím ještě rozjedem. Tak, aby jsme se nerozjeli. Styk. No a už se za chvilku. Jako jsme to zase zpátky. Tady, na co jsem tady lín na tohle. Že když prostě zapnete světla, jdete v mrze a mlhový vám moc to jdou, tak to symbol točí tam se zasílí. Ale to je všechno, ale jde to prostě. I troubí, ale troubit nesmím.